nadšení i slzy dojetí. Jedna z největších realitních zpronevěr v novodobé historii má strhující rozuzlení. Je to Reality 21, kdo způsobila a odpovídá za velkou realitní loupež. Dobrý večer, věříme, že prožíváte pohodový prodloužený víkend. A jsme rádi, že jste ani během něj nezapomněli na naše zprávy. Vítáme vás u nich. Dobrý večer. Šok, nadšení, ale i slzy dojetí. Jedna z největších realitních zpronevěr v novodobé historii má naprosto strhující rozuzlení. Klienti realitní kanceláře Reality 21, kteří před 4 lety přišli kvůli zpronevěře advokáta o 60 milionů korun, vyhráli. Soud potvrdil jejich tezi, že s podvodem měla co dočinění i sama realitka a firmě přikázal, aby desítce vytrvalých vyplatila 21 milionů korun. Realitka Reality 21 versus advokátem okradení klienti. Příběh, který sledujeme více než rok. Během celé té doby dostávali tito lidé ránu za ranou. Ztrátu peněz a nemovitostí. Dokonce někteří z nich nepřežili. Poškození od počátku tvrdili, že kromě nesporného viníka, advokáta Miloše Vlasáka, je vina i sama realitka, která jim ho k úschově peněz doporučila. My jsme přišli do realitní kanceláře z nemovitostí, odešli jsme bez nemovitosti i bez peněz. Od policie, soudu i bývalého jednatele realitky Petra Kouby ale slýchali pořád to samé. To způsobil advokát. Ten je zpronevěřil, ten je nějakým způsobem podvedl ty klienty. Vše ostatní bylo podle sebevědomého Kouby, nevím, téma pro lacinou detektivku. A ona to detektivka skutečně byla. Desítka poškozených, semknutých v občanském sdružení, totiž realitku napřímo zažaloval. A obvodní soud pro Prahu 1 povýšil příběh na Oscarový doják. Konečně jsme se dočkali kladného rozsudku. Máme z toho nesmírnou radost a je to vlastně první rozsudek, který potvrzuje tu naší původní teorii. Máme už černé na bílém, že je to Reality 21, kdo způsobila a odpovídá za velkou realitní loupež. A firma Reality 21 má skutečně velký problém. Soud ji totiž přikázal, že musí poškozeným zaplatit sumu více než 21 milionů korun. Problém tak má bývalý jednatel firmy Petr Kouba, někdejší spoluvlastník Roman Hasman, další člověk z vedení Radka Vajo a vlastně i společnost Century 21. Ti všichni totiž spojili své jméno s firmou, která prokazatelně způsobila tak vysokou škodu. Ale největší problém má tento muž, Vojtěch Kudláč z firmy Broker House z Brna. To je totiž současný vlastník firmy. A peníze se tak budou vymáhat přednostně po něm. Brněnská firma, jež převzala realitku od Kouby loni v dubnu, soud totálně podcenila. Oni tím, že se nedostavili k soudu, tak uznali vlastně všechny argumenty, které byly v žalobě uvedeny. Soudkyně tak jednoduše mač fotbalovou terminologií zkontumovala. FC poškození versus FC realitka 21-0. Poškození mají prostě nabito a hodlají střílet do všech stran. Nebude tak proto chybět ani vymáhání škody po panu Koubovi osobně, protože on byl tehdy při vzniku škody jednatelem společnosti Reality 21 a nepostupoval s péčí řádného hospodáře. Laciná detektivka tak může pro někoho zcela nečekaně skončit jako dost děsivý horor. Pro televizi Barrandov Josef Kolina.